Tak zdravím z mlhavého rána. Máme další zajímavou práci. S Pavlem tadyhle budeme přetahovat u téhle štěrkové cesty, která vede dolů k chatám, takovýhle krajáky. Já to zatím asi vzdělávat nebudu, protože tady bude placu dost, tak abych Pavla nezdržoval. Budeme to tadyhle rozhazovat do té trávy, kde není zasázíno. Pavel si zaparkoval takhle trošičku šikmo. Noha je teda pěkná, tak doufám, že to spadne, aby bylo něco potom vidět. No a nějaký jako třeba tadyhle ten silnej, ten je tam hodně nakloněný, takže s tím ho nebudu zdržovat. Jinak je toho dost, no.
klacu. Je tam. Tak, dobrý. Pavle, popojedem, viď? Ano. Tak, a tenhle ten silnej. A tyhle ty dva, ty si necháme na další várku, protože tam musí Pavel najet kolmo k tomu. Ty jsou hodně zpátky. No a tamhle ten vemu sám, ten mi půjde. Až tohle to sdělám. A my jedem na další kousek. Tenhle je hodně zpátky. Tak dobrý. Kilimandžáro. Tak Pavle, děkuju za spolupráci. Kilimandžáro. Tak. Mějte se fajn. Mně to dneska stačí. Pavel mi toho namrskal, že to dneska ani zdaleka nemůžu udělat.